Multifunkční centrum nepřestává hlinecké kulturní dění zahlcovat zajímavým programem. Právě probíhá například předprodej na one-man show Romana Pomajba, Táta. A vy dva vzdělaní a inteligentní jedinci jste příliš zaneprázdnění nějakou hloupou spánkovou hrou v posteli a šťoucháte se navzájem se zavrnýma očima. Samozřejmě, že ne. Hledek miminko začne naříkat, vyskočíte a utíkáte v postýlce. Jenom tam tak stojíte v 3:30 ráno. Miminko je celé bdělé, usmívá se a jen se trošku počůrá. Romana Pomajba můžete znát z filmu Kvaska nebo Tacho, ale nejznámější je asi jako jeden z hlavních protagonistů slovenské partičky. Představení Táta je jedinečné a moderní one-man show bez hranic mezi jevištěm a hledištěm, plné improvizace a osobních prožitků spojeného s otcovstvím. Aha, neříkejte, no, jenom jako kdyby se díval do bubnu pračky někde v Tesku. Potom ho zjevně přestane bavit, jenom se dívat. Teď se tam začne vrtat. Ale. No, musím říct, že vypadá fakt dobře. To jsem ti mohl poslat mailem. Baví na moje ženy vypadá fakt dobře. Odeslat. Novináři i diváky je Táta spojován s Cavemanem, kterého měli hlinečtí diváci rovněž možnost zhlédnout ve zdejším sále, jen s tím rozdílem, že Caveman dospěl a stal se tátou. Představení Táta se tedy odehraje v multifunkčním centru 8. června od 19 hodin. Sex se miminkem minus sex se miminkem se rovná sexu po miminku. Prostě nula. Protože míra vaší únavy je tak veliká, že ztrácíte jen pomyšlení na sex. Ona je unavená. Já jsem unavený. Děťátko pláče. Já pláču. A i když miminko usne, musíte se rozhodnout. Miláčku, bude sex, nebo jdeme spát? Podívej, já jdu spát. Ty si můžeš dělat, co jen chceš.